Nejsem žádnej Howard Nevermore, žádnej Edgar Allan Poe, ale jsem obyčejnej pták, zmutovaný kreten, síl ty civilizace. Já, těch ptáků už je tady moc a svět už absolutně k ničemu. I do mraku narážíš a padaj z toho atomový bomby. Svět se podělá, ptáčátko, pojď se ke mně. Pojď ke mně, pojď. Ptáčátko, tady si sedni. Zrodilo se nám nové ptáče. Malinký ptáčátko, vylez nahoru. Jak je svět úžasný. Krásný. Pí, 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 pí. Já vidím tady jenom co? Jenom ptáky, samý jenom ptáky. Na ty chlapy, na ty ženský. Sodoma Gomora, ty se chceš narodit. Jo, kdo tě zmutoval? Nikdo, píp. Jak nikdo? Kdo je nikdo? Bůh. Bože. Bože, co jsi to na nás sesal? Samý mračno, samý hej na ptáku, zlej, kvoškevej, čtarenej ptáku. Jako jsem já. Já. Bůh není. Bůh se pere, já můžu si taky není. Píp. Píp. Pojď ke mně, nezrhej mi, ne, pí, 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 jak to, že není Bůh? Filozofická otázka, krá, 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 jsem Havran, co i Prometeu, i vyskupal játra. Játra, pí, pí, pá, pá, víš, kde Prometeus, ty malej zmrde. Ne, oštěvý ptáku, černý, hůzný, ty jsi zlej. Jsem zlej, protože svět je celý zlej, jeden velký. Ohromnej pí! Pí, pí, není, ohromnej, ty jsi pí, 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 chceš lásku? Jo, mám malinu. Chceš lásku? Jo, no, tím, já ti dám, by se změnil, absolutní krásno, jenom kdyby se líní měli rád. Pí, pí, ká, ká. Pí, máš rád. Ah!
Píp. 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 Píp